Ahoj děti, ráda vás zase vidím. Dneska je tady se mnou můj kamarád Hugo. Ahoj Hugo. Ahoj. Co se stalo? Ty jsi nějaký smutný? Jsem. Víš, dneska děti ve škole se mi smály. Že jsem malý, že nic prostě nedokážu. A tak jsem z toho prostě takový smutný, no. To mě mrzí. Víš co? Napadá mě, jak bych tě mohla povzbudit. Znám jeden příběh v Bibli, který vypráví o malém chlapci, který se stal králem. Ty jo, a řekneš nám ten příběh, prosím? No určitě, moc ráda. Ten chlapec se jmenoval David. Tento příběh se jmenuje David pastýř. David byl pastýřem a velmi dobře pečoval o své ovečky. Bůh se však rozhodl, že jednoho dne učiní Davida králem, aby se postaral o svůj lid. Víš, jak to celé probíhalo, Hugo? Ne. Představ si, že David byl malý chlapec, tak jako ty. Ty jo. A on měl za úkol pást ovečky na pastvině. Tak to je důležitý úkol. Ano, zodpovědný. Jeho bratři už byli velcí, urostlí muži. Měli velké svaly, byli vysocí. A jednoho dne právě Pán Bůh zavolal Samuele, aby přišel k ním a aby pomazal jednoho z nich králem. Ale Samuel vůbec nevěděl, o koho se jedná. Ten si domluvil schůzku s jeho tatínkem a ten tatínek přivedl všechny své syny. A ukázal prvního syna, který byl vysoký, měl velké svaly. A Pán Bůh řekl Samuelovi, že toho si nevyvolil. Tak ten tatínek ukázal druhého syna, který byl podobně vysoký, urostlý muž. Ale Pán Bůh řekl, že ani toho si nevyvolil. A jak tak ukázal všechny ostatní syny? A Pán Bůh u každého řekl, že ani je si nevyvolil, tak se Samuel zeptal toho tatínka. To jsou všichni tví synové? A ten tatínek řekl, ne, ještě mám na pastvě nejmladšího malého syna, který pase ovce. Zavolej ho, řekl Samuel. Představ si, že Pán Bůh si vybral zrovna toho nejmenšího malého Davida. Žádného urostlého muže, ale malého chlapce, jako jsi ty. I ty můžeš splnit plán, který má Pán Bůh pro tebe připravený. Protože Pán Bůh se nedívá na to, co má před očima, ale dívá se na to, co máš v srdci. Ty jo, tak to mě moc potěšilo, že i když jsem malý, tak můžu pro Pána Boha dělat velké věci. Ano. To, že jsi malý, vůbec neznamená, že něco nemůžeš dokázat. A to se dozvíme zase příště, protože ten příběh o Davidovi pokračuje. Ale o tom si povíme už zase někdy příště. Tak ahoj děti, mějte se krásně a těšíme se na vaše obrázky.